Další ročník třídenních závodů v parkurovém skákání s názvem Grand Prix města Hradec Králové v parkurovém skákání přilákal do areálu Hradeckého jezdeckého klubu desítky jezdců z celého Česka. Takže tohle už je desátý ročník Grand Prix města Hradce Králové v parkurovém skákání. V letošním roce tady máme asi 220 jezdců. Ta účast je menší, než byla obvykle, protože jsme tady mývali přes 300, 400 jezdců tady bylo, ale s tím už se nedá nic dělat, to záleží na tom, jak má kdo zájem se přijít svíst. Soutěžilo se v několika kategoriích. Děti, junioři, mladí jezdci i seniori. Kolbiště je travnaté, tu tradici zachováváme, i když hlavně v České republice se přechází na písek z geotextilií, který je pro koně, dejme tomu, příjemnější. A rozdíl je v tom, že na tu trávu, aby se ty podkovy železný nesmekaly, tak se musí dávat o zuby, což jsou takové šrouby do podkovy. A někteří jezdci na to nejsou připravení a prostě na tu trávu nepřijedou. Jinak překážky na tom parkuru skáčeme od pátku, nejnižší skoky byly 80 cm, dneska se bude skákat v té poslední soutěži 140 cm. Připraven byl i doprovodný program pro děti a dospělé.